Dalšího výkladu, milí kozozy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Spoustu věcí už neodkládáte, spoustu věcí řešíte. Řešíte to, co je pro vás teď momentálně nejvíc důležitý a věci opravdu, které nepočkají. Ale je fajn, že nezapomínáte ani sami na sebe, protože je to taky důležitý. Věnovat se i sami sobě a dávat energii i sami do sebe. Jeden z vás v tady tom týdnu může poznat zvláštní, opravdu zajímavou osobu. Ta osoba nebude falešná. Ale každopádně to bude opravdu takový zvláštní střetnutí s zvláštní osobou, kterou ještě ve svém životě neznáte. Informace pro jednoho z vás. Ještě cítím, jakoby, že můžete mít v tomto týdnu jakoby váhání, co byste jakoby všechno měli jakoby stihnout, udělat. Kde vlastně máte jakoby ty zásady a kde máte jakoby ty priority. Nikdo by ale neměl odkládat nějakou cestu, která už se pomalu blíží a ať se chystáte na jakoukoliv cestu, tak ona vám ta cesta možná dá víc, než se možná na první pohled vypadá a než se na první pohled zdá. Ale pro vás tahle ta cesta, ať je to cesta kamkoliv, ale teď opravdu nemyslím cestu do práce. informace pro jednoho z vás, ta obchodní schůzka, taky dopadne dobře. Nemusíte se bát ani odcestovat do zahraničí, není tam nic špatného, žádný špatný energie, naopak teď je pro vás proto i ideální čas, takže ty, co to plánují i cestu někam do zahraničí, tak ano. Ještě můžete cítit ale jakoby dozvuky ze své minulosti, ještě něco, co jste tam jakoby trošku neuchopili, co jste ještě jakoby nepropustili. Ještě to může být takový trošku jakoby menší jakoby blok u někoho z vás. Ale taky hodně na tom pracujete, což je dobře, takže ty energie se vám tady v tom týdnu tam hodně jakoby uvolní. Pozor na klouby, šlachy a záda. Neměli byste v tomto týdnu nějakým způsobem moc namáhat svoje záda. Nemuselo by to pro vás být opravdu velice dobré. Měli byste právě trošku více relaxovat, najít opravdu ten čas sami pro sebe, i když někteří se o to snaží víc, někdo míň. Ale super snaha se tady u vás taky cení. Ono je super, že už někteří z vás nejste v tom, jakoby v tom bludném kruhu a opravdu dokážete teďkom více naplňovat své sny a více realizovat, což je pro vás taky hodně, hodně pozitivní.
A nebojte se udělat nějaký důležitý rozhodnutí a důležitý krok ve svém životě, protože už je čas jít ve svém životě dál. To je vzkaz pro vás všechny. Teď je čas jít ve vašem životě dál. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.